Po mém minulém videu, kdy jsem zjistil, jak moc velký bordel mám, když jsem použil širokouhlej objektiv, tak jsem si říkal, že budu radši natáčet videa s 24mm objektivem. Nicméně, co tady dneska máme? Máme tady unboxing na takovej vohebnej tripod k foťáku jménem Rolei Monkeypod V2. Docela mě naštvalo, když jsem zjistil, že není skoro žádná recenze na tenhle ten tripodík, ještě v češtině, takže jsem si říkal, tak to risknu, už mám tady jeden karbonový stativ Rolei C5i, ale říkal jsem si, že pokud by byl nějaký vlogísek, tak by to chtělo něco kompaktnějšího, ohebnýho, pokud nastane nějaká situace, a prostě něco, co bude takový univerzální. A proč jsem si zrovna vybral tohleto? Proč jsem si nevybral něco podobného? Teda ne tuhle tu plastovou blbost za 50 Kč z AliExpressu, ale chápete můj point. Tyhle ty ohebný kloubíčky, jo, je to úplně skvělý. Joby třeba, proč jsem si nevzal 3kg variantu? Tyhle ty kloubíky se totiž docela jako opotřebovávají a prostě pak už nedržej svůj tvar a prostě jediný, co z toho zbyde použitelného, tak je ta kulová hlava, pokud k tomu samozřejmě byla. No ale proč jsem si třeba nevzal třeba něco podobného, prostě rozevřu to, putnu to někam a prostě čau, jo. Jenže, ono to jako, jako jde nastavit, ale... je to takový k ničemu pro mě. Jako jo, jsou nějaký stativky, že se dají třeba vysunout nožičky, nebo že se to dá dát ještě níž, ale prostě je to pro mě takový pointless. Stojí docela malý peníze, co jsem koukal, docela mě to dost překvapilo. A takhle se to jenom vysune, co jsem pochopil. Je to v takovýhle papírový krabičce. A co jsem koukal, tak hodně jako produktů už se začíná balit do těch papírových krabic. A když se to takhle hezky... Když se to takhle hezky otevře, tak už tady můžeme vidět tu krásnou potvoru. V krabičce už nic není. Danke, dass Sie sich für ein Rolei-Produkt entschieden haben. Co německýho, něco anglického. A už tady máme tu krásu, tu beauty. Tak, tohle to vypadá docela jako... OK. A vás určitě zajímá, jak se to vohne. A mě samozřejmě taky, protože jsem nic podobného neměl. Vohybal se to docela příjemně. Má to takovou strukturu, takže vám to rozhodně nevypadne z ruky. Ani když máte spocený ruce. Co jsem koukal na jedničkovou variantu, nevím, jestli ta dvojka má znamenat, že to udrží 2 kg, protože můj celý setup, co jsem vážil na kuchyňské váze, tak váží asi 1100 gramů. Potom to jsem si koupil jednu věcičku. A ta blbost dole vypadá, že je zatavená, takže ta sundat nejde. A je to taky gumový. A, takže rozhodně to asi nespadne. Takže takhle se to dá krásně vohnout. OK. Nicméně, proč jsem zrovna zvolil tohle a ne třeba jenký, taky něco podobného, tak to má nosnost asi jenom 800 gramů. Tohle to má udržet prej 2 kg. Takže tady máme ball head, jestli se to říká česky kulová hlava, snad jo. Má, je taková hodně volná, ale to je taky tím, že ji taky musíte utáhnout. Lolísek. A drží. Jinak jako dokážu si představit si ty nožky třeba takhle vohnout. A vteřinečku. A prostě takhle vlogovat úplně čau. Pak třeba nějaká větev, jo, vohnu to. Jenom tohle z toho vohnu na to, co si myslíte, tak to u mě nehrozí. Vohnu to na nějakou větev nebo zábradlí, jako není problém. Jo, takový kraken. Jo, takže když se to dá zase zpátky, což jde úplně jednoduše, i dokonce do rovinky, tak je to docela krásný. Tohle to, ta kulová hlava, celá tady ta horní souprava, tak jde krásně odmontovat a je tady, teďka nevím, jak se to čte správně, 1/4 závit, nevím, asi.
Jako zajímá mě to, jestli to je opravdu stejný a vypadá, že snad jo. Zespoda je to krásně červený, samozřejmě budete mít nějaký záběry, ta kulová hlava nebo celá ta souprava by 100% měla jít našroubovat i na klasický stativ samozřejmě, no paráda. Tohle to je blbá ukázka, ale ano, funguje to. Tady koukám, že je další nějaký otvor, kam se dá něco namontovat, což si myslím, že je ano, správně, další závit, kam se dá něco přikurtovat. Momentálně k tomu asi nemám žádné využití, protože světlám to nedám a mikrofon by byl asi lepší volbou. Jo. A co jsem taky koukal, to má vodováhu, která je jakž takž asi funkční. A taky jsem koukal, že se k tomu dá píchnout i mobil, že se tohle to dá nějak rozevřít, vůbec nevím teďka jak, protože nerad rozbíjem nové věci. A k tomu by měl asi už to mám, asi. No jasně, takhle se to za ten kraj pověsune a můžete si sem asi hodit mobil, tak vteřinečku. Tak, mám tady Redmi 3, u který nefunguje datový modul, proto jsem se rozhodl vykašlat se na levný mobily a koupil jsem se jablíčko a jsem spokojený. Akorát tady u toho to tam nějak asi nechce jít. Jo, tak počkejte. Kurva drát. Vidíte, tam je kloub na to. More, já to nechci rozbít, vole. Tak kámo, bore, co tam normálně jako vyndal? Jak se mu to kurva podařilo? Konečně. To je to hodně stuha, tenhle ten mobilní blbinec, tohle ta blbost, která se jenom takhle vysune, aby se tam vešel celý mobil. A trvalo mi to bezmála asi 5 minut, než jsem to roztáhl. Protože, ano, už to konečně drží. Selfie mobílek úplně čau, gang. Jo, ale jsme tady teďka momentálně od toho, jak by to vypadalo s nějakým foťáčkem, protože já samozřejmě vám chci dát plnohodnotný pohled na to, jak to vypadá v praxi, na nějaký povídání, že jsem něco otevřel, takže já vám chci dát nějakou zpětnou vazbu, jestli to vůbec bude fungovat, takže vteřinečku. A jestli se to vyklá, posuďte sami, ale já si myslím, že je to asi v normě. Jo. Nožičky jsou v pohodě, tohle z toho roztahování, tak mi přijde taky v pohodě, nic se nevyklá zatím. Tak si myslím, že se to dá držet úplně jako v pohodě, jako normální vlogovací setup. Jako jo, to světlo je možná trošku overkill, takže to jako v reálu nebude, ale to budu mít jenom jako fakt, když bude tma. Úplně čau, ahoj, this is New York, good baguette here, Starbucks everyday. Jo, tak jako já si myslím, že tohleto je možná už trošku overkill setup, ale pokud jako fakt chcete to vlogování myslet vážně a nebude vás z toho blet ruka, protože už je to trošičku kurva těžší, tak si myslím, že tohleto je perfektní věc, jo, která nesmí chybět ve vaší soupravě, jo. Tady se to utahuje, jo, a přijde mi to v pohodě. Akorát jediný, s čím možná nesouhlasím, je fakt, že pokud nadáváte ten statívek na ten foťák, tak ono se to kroutí, jo, takže tohle to není dotažený úplně tak na 95%, jo. Takže když bych to dotáhl úplně, tak ono tohle, to na co ukazuju, tak by bylo trošičku vytočený do strany. Ale jinak jako tohle to mi přijde jako adekvátní věc na vejlety. Posílíte bicáky, jo, ale je to fajn. I do.